Ahoj, děti, podíváme se na stranu 33, sčítání a očítání dvojciferných čísel, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte příklady a vypočítejte je. Čili podle vzoru musíme se nejdříve podívat na ten vzor. Ten vzor je tady ten sloupeček A. Co zde vidíme? Vidím zde. Ten znázorňuje 99 a je rozdělen na dvě části. Na část, kdy nevím, kolik to je, a část, kdy vím. V tomto případě je to 82. Jsou zde dva příklady. Jeden na sčítání, jeden na odčítání, o čem je ten, je ten příklad na sčítání. Neznámá část plus ta známá část rovná se ten celek. Takže otazník plus 82 rovná se 99. A tady je opravdu hodně slabonce otazní. to znamená, že tím příkladem na odčítání se pokouším vypočítat, kolik je ta neznámá část. Takže jak to je tady uděláno? Mhm. Od toho celku 99 je odečtená ta část, tuhle, tahle, ta, kterou známe, 82. No a výsledek je ten otazník. To je to, co mě tady zbyde. Takže 99 minus 82 minus 80, 19 minus 2, 17. Takže neznámá část je 17, když to sem zpátky Doplním za ten otazník 17 plus 82, 17 plus 80, 97 plus 2, 99. Výborně. Takže to jsme si prošli ten vzor no a budeme pokračovat dál v sestavování příkladů a vypočítávání. Takže se podíváme na B. Celek je 77, známá část 16, neznámá otazník, sestavíme k tomu příklad na sčítání. Čili tyto dvě části dávají dohromady celek. 16 plus otazník rovná se 77. No a teďka jak vypočítám tu neznámou část? Tím, že od, té, od toho celku odečtu těch 16, 77 minus 16, kolik pak to je? minus 10, 67, minus 6, 61, čili místo otazníku, tak vezmeme si gumu, tak dopíšeme 61. Tak ten otazník tam možná příště dělat nebudu, nechám si tam volné místo, abych to nemusel gumovat. Tak ještě C, 98, neznámá, plus 81, takže otazník. Neznámá část plus 81 rovná se 98. Tak a teďka, jak vypočítám tu neznámou část, 98 minus 81, takže minus 80 je 18, minus 1, 17. Doplním sem, zkontroluji plus 80, 97 plus 1, 98. Takže tomu rozumíte? Jak se dělají ty dva příklady? Ano, podíváme se ještě rychle na řešení, jestli jsme to udělali dobře. Udělali. Tak, postoupíme do druhé části, která je trošku náročnější, protože tady už je jenom ten příklad na odčítání, kterým máme vypočítat tu neznámou část. Takže, jak jsme to dělali na té předchozí? Tady. Podíváme se třeba sem od toho celku jsme odečetli známou část. Takže od toho celku 65 jsme odečetli tu známou část, minus 21. 65 minus 21, 45 minus 1, 44. Takže tato část 44 plus 21, 64, 65. Máme dobře, takže ještě jedno zkusíme. 48 minus 15 to rovná se minus 10, 38 minus 5, 33. Tato část 33. 15 plus 33. Výborně. Pro jistotu ještě řešení. Máme to správně. Takže vy se můžete pustit do dopočítávání těch neznámých částí, no a budete u toho používat sčítání a odčítání dvojciferných čísel.